Vítejte u podcastu Rozbitého prasátka, vašeho odrazového můstku do světa peněz. Dneska poprvé nahrávám solo epizodu podcastu na kameru. A na kameře jste mě mohli vidět na YouTube, Poměrně nedávno před dvěma týdny když jsem na YouTube vydal epizodu S&P 500 versus MSCI svět, a nebo celkově světový index a snažil jsem se tam odpovědět na otázku, který z těch indexů je lepší. No a protože už tu kameru jednou mám, tak jsem si říkal, proč neozvláštnit i, ta, i ty solo epizody a nenahrát se a nedát vám na YouTube o něco větší důvod, proč se na podcast rozbetého prasátka vlastně koukat. V dnešní epizodě půjdu o pár kroků dál a, a kromě světového ETF a S&P 500 a Ameriky a se budu zabývat i rozvíjejícími se trhy, to znamená Emerging Markets, jak známe z angličtiny. Nejprve, jak už ale znáte, pár novinek. Ta největší novinka je právě asi video na YouTube. A budu v budoucnu přidávat další, doufám, že se frekvence zvýší. Přiznám se, že zatím, i přesto, že pracuju v oboru proces miningu, tak nemám nastavený úplně perfektní procesy pro to, abych to video mohl ládovat, vydávat každý dva týdny nebo každý týden, ale snad se to do budoucna zlepší. Určitě mi dejte vědět, jak se vám video líbilo, abych mohl něco upravit, zlepšit a aby to video zkrátka bylo do budoucna lepší než je dnes. Druhá věc, kterou bych vám chtěl oznámit, je vydání investičního průvodce, což je videokurs, který jsem zprodukoval společně s Vojtou Žižkou. Najdete ho na odkazu investiční průvodce.cz a předplatitelé na mé platformě Hero Hero a dostanou desetiprocentní slevu ke, ke koupi kurzu. A do kurzu šlo hodně práce, myslím si, že výtvor to je poměrně dobrý. A ve, na stejné platformě naleznete i kurz od holek z investičního šejkru, realitního shakeru, pardon, který mluví o tom, jak investovat do nemovitostí, takže pokud už máte zmáknutý svět ETF, tak koukněte určitě i na realitní shaker a na druhou část investičního průvodce. Ještě než se pustím do rozboru Emerging Market, tak bych chtěl doplnit a minulou epizodu, kde jsem mluvil o valuacích S&P 500 a říkal jsem ostatně, že evaluace je poměrně vysoká, tak pak jsem narazil ještě na nějaké další články, jak jsem se pátral po dalších informacích a přišel jsem na to, že ta valuace je vysoká, ale opravdu lví podíl na té valuaci mají právě technologické akcie, což jsou přesně ty všechny mety, Google a Tesla a tak dále. A bez ní by celý americký trh měl sice valuaci stále poměrně vysokou, ale už podstatně nižší, než pokud do ní započítáváme právě ty největší společnosti, s tím největším podílem na tržní kapitalizaci tohohle indexu. V dnešní epizodě se nicméně pokusím zodpovědět otázku, zda jsou emerging markets, to znamená ty rozvojové trhy, já tomu tak nenad říkám, v epizodě tomu budu říkat uh, nadále emerging markets, tak zda jsou emerging markets dobrou investicí a zda stojí například za to, uh, abyste do těchto trhů, do ETFek, které emerging markets trhy sledují, investovali třeba větší množství peněz než do zbytku portfolia. To znamená, abyste je prakticky nadvažovali. Nejprve stojí za to říct, co to je emerging market. Pokud jste četli knížku a rozbitého prasátka průvodce pro pasivní investování, tak víte, že indexy sestrojují ratingové agentury. Jedna z těch ratingových agentur, kterou všichni dobře znáte, je MSCI, Morgan Stanley Capital International. Agentura nedělá nic jiného, než že vymýšlí metriku a pravidla pro to, jak hodnotit jednotlivé sektory, jednotlivé země a jednotlivé firmy zastoupené v těch zemích tak, aby z nich se strojili nějaký index, do kterého vy skrze ETF a jiné fondy můžete investovat. Jedním z indexů, který Morgan Stanley vytváří, je právě i Emerging Markets. Morgan Stanley samozřejmě není jedinou ratingovou agenturou, která by index vytvářela. Těch agentur je víc, S&P 500, Standards and Spurs, FTSE. A každá agentura bude mít maličko jinou metriku, maličko jinou metodiku, kterou používá proto, aby ty indexy se strojila. Takže pokud jste poslouchali předchozí epizody, kde jsem diskutoval například to, do jaký země investovat, tak jste se dozvěděli, že například rozdíl mezi Emerging Markets od FTSE a Emerging Markets od MSCI je v tom, že jeden zařazuje Jižní Koreu do rozvinutých trhů nebo do vyspělých trhů a druhý nikoliv. Samozřejmě tohle to všechno je fluidní, v čase se to mění a je možné, a vlastně se to i historicky několikrát stalo a bude stávat, kdy jedna země například podle těch a, kritérií a, ratingové agentury už nesplňuje podmínky proto, aby byla zařazena například do seznamu vyspělých zemí a bude přeřazena do emerging marketů, to znamená do těch rozvojových trhů. Vedle rozvojových trhů jsou ještě frontier markets, což já bych tomu říkal asi hraniční trhy, nebo já mám rád ty anglicanizmy, takže borderline trhy, které nejsou ještě kvalifikované jako emerging a už daleka nejsou developed. Kdybyste se podívali na rozložení v tržní kapitalizaci indexu MSCI, tak byste zjistili, že emerging markets zabírají v celé té tržní kapitalizaci asi 10 až 11 Opět nutno podotýkám, že tohle se v čase mění a tak v závislosti na tom, kdy budete poslouchat epizodu rozbitého prasátka, tak zjistíte, že možná to bude v budoucnu 15%, možná to bude 9%. Zkrátka to ten poměr se bude v čase měnit. Z těch Emerging Markets je největší Čína s asi 3% z celý tržní kapitalizace světa. V Emerging Markets má těch procent asi 30%. A následuje Indie a je tam dále zařazena i, i Tajwan, Jižní Korea a některé další země. Zajímavé je, že přestože v Emerging Market indexu od MSCI má Čína pouho pouhá 3%, tak pokud byste se podívali na celý um, kapitálový trh, světový kapitálový trh, který má mimochodem hodnotu asi 109 bilionů amerických dolarů, um, tak byste zjistili, že Čína zabírá asi 10% z tohohle, z téhle tržní kapitalizace. Důvod, proč Čína má nižší zastoupení v indexu MSCI, než jaká je uh, skutečná hodnota uh, veškerých akcí a veškerých uh, firm které v tom indexu MSCI Číny jsou. Je právě to, že MSCI se rozhodlo na základě všech dostupných informací a na základě skutečností, které vyplývají z podmínek, do kterých, který panují v Číně, tak se rozhodlo, že Čínu podváží. A současně MSCI zahrnuje Čínu pouze s faktorem 0,2, to znamená pouze 20% tržní kapitalizace, je zahrnuto do tohohle indexu. Další zemí, která je v indexu MSCI Emerging Market zahrnuta, je samozřejmě Česká republika. Zde taková zajímavost. Bohužel jsem mi to nepodařilo dohledat. To znamená, jsem jak bývalý prezident Miloš Zeman a budu říkat, četl jsem to tehdy tamhle vlevo dole. A nicméně jsem kdysi dávno četl, doufám, že jsem to četl, že pokud by bylo z českého kapitálového trhu, vyřazena akcie Česu. To znamená, pokud by se opravdu stalo to, čeho se dnešní akcionáři poměrně dost obávají, a to, že česká vláda odkoupí od minoritních akcionářů podíl Česu, tak je dost pravděpodobné, že by Čes a Česká republika byla z toho emerging marketu vyřazena úplně a zařadila by se po bok zemí, jako je Vietnam nebo Kazachstán, to znamená do těch frontier markets, do těch trhů, a řekněme třetí kategorie. Možná je to o důvod víc, proč doufat, aby se, abychom se toho vyřazení z indexu Emerging Markets a vlastně toho odkoupení Čezu nedočkali. Pokud byste chtěli o tom Česu slyšet o něco více, tak vás odkážu na před, předchozí epizodu s Jaroslavem Šurou, a který do Čezu investuje, ví o tom poměrně dost a docela detailně jsme to v té epizodě řešili. To mě přivádí ještě k jednomu termínu, který se při vytváření indexů poměrně často používám a právě MSCI i tuhle metodiku také využívají. A ten termín se jmenuje free float. Free float je nástroj, který se používá při vytváření indexů. A v podstatě říká, že ty indexy, Mají za cíl především zahrnovat firmy, které mají free float vysoký. Jde o metriku, která říká, kolik akcí je volně obchodovatelných mezi investiční veřejností. To znamená akcie, které si můžete vy či já koupit, akcie, které můžou zahrnout do svých portfolií investiční manažeři nebo třeba penzijní fondy. A nejsou to akcie, které jsou v rukách. A například vlastníků těch společností, takže typicky představte si třeba Ilona Maska, který vlastní část akcí Tesly, protože je founder, anebo států, zemí, kde se ty akcie vytváří. To znamená, kdybychom se podívali například na Čes, kde je Česká republika majoritním vlastníkem a vlastní 70 celé firmy, a což je stav k polovině roku 2023, tak ten free float Česu by byl výrazně nižší než 100%, prostě protože Česká republika vlastní velký podíl a byl by někde mezi 0,3 až 0,1, protože fyzických osob to vlastní 13% tu firmu. No a um, ty tržně vážené indexy ten free float berou v potaz taky. A protože firmy v emerging marketech mají velmi často ten free float uh, nižší to znamená, méně akcí je v rukách investiční veřejnosti, tak v těch indexech mají i nižší váhu. No a taky čas od času se stane, že nějaká země je z indexu vyřazena úplně. Stalo se to nedávno, a všichni si vzpomínáme, no, máme pořád živé paměti a stále se to bohužel děje, a invazi Ruska na Ukrajinu, což znamenalo, že ruská akciová burza nebo akciové společnosti se zkrátka skoro z měsíce na měsíc staly neobchodovatelnými. A z těch indexů, kde Rusko mělo nějakou váhu, pokud jste vlastnili index MSCI, Emerging Markets, tak jste vlastnili i akcie Gazpromu a dalších ruských společností, tak Rusko bylo z toho indexu úplně zcela vyřazeno, protože ty firmy se dneska nedají obchodovat a tudíž v dnešní době má Rusko nulový podíl na těchto indexech. K tomu se ještě dostaneme, protože právě tenhle ten parametr hraje u emerging marketů poměrně významnou roli při rozhodování, zda jde o dobrou investici či nikoliv. Teď si dovolím krátkou vsuvku od partnera pořadu společnosti Portu. Mám tady dokonce sebou krásný hrneček. Portu je investiční platforma, díky které nemusíte být finančními experty, abyste zhodnocovali své peníze. A portu vám vlastně díky moderním technologiím sestaví portfolio na míru a jediné, o co se vy tak musíte starat, je to, abyste na účet pravidelně posílali peníze. A skrz portu zkrátka získáte férové návratnosti kapitálových trhů a budete si užívat veškerý výhod, které pasivní investování nabízí. No a teďka ta zásadní a hlavní otázka, která by měla být v epizodě zodpovězena. To znamená, vyplatí se do trhů emerging markets investovat či nikoliv. Případně stojí za to ty trhy nadvažovat. V krátkosti není žádná přesvědčivá odpověď o tom, že to smysl má, ale zároveň ani není úplně evidentní, že by to smysl nemělo. <laughs> Takže taková ta klasická alibistická odpověď všech ekonomů it depends záleží. Všechny asi napadne, pokud se rozhodují zda investovat do zemí emerging markets, což je přesně Čína, Indie, Česká republika, um, Saudská Arábie a spousta dalších zajímavých zemí, tak se říkají, že jsou to země, které mají obrovský podíl na ekonomice. Já jsem dokonce našel nějaká čísla, uh, která říkají, a hned vám to řeknu, že emerging markets v podstatě zastupují 75% světové rozlohy, mají téměř 95 populace, 90% populace celého světa, což se není čemu divit, když tam jsou země jako Indie a Čína, a přispívají 80% krůstu světového hrubého domácího produktu, tedy HDP, ale mají právě pouze těch 10% světové tržní kapitalizace. A pokud jste třeba četli knížku mluva, což vřele doporučuju, a moc za mě to byla super knížka, díky který jsem získal zase trošku víry v to, že budoucnost rozhodně není tak, tak špatná a tak tristní, jak si občas na základě článků a názorů v médiích a sociálních sítích můžeme myslet. A tak si asi pamatujete, že autor Hans Rosling říká, že vlastně svět není tak špatné místo, že za posledních 30, 40 i 50 let jsme udělali obrovský kus cesty, že rozvojové země, tak jak jsme je chápali, nebo jak je třeba chápe většina české populace, to znamená ty země, kdy lidi ani nemají mobilní telefon, vlastně je tam hladomor, nemají co jíst a tak dále, tak jsou to, nechci říct, že to nejsou problémy dnešní doby, ale rozhodně to nejsou tak palčivé problémy, které by se týkaly tak velkého množství lidí. No a zkrátka z té knížky plyne, že svět se stává lepším místem pro život nejen v těch vyspělých zemích, ale i v těch rozvojových. No a co by každého asi napadlo je to, že pokud se země, tyhle ty rozvojové země, stávají silnější ekonomicky a vydělávají víc peněz a lidé se tam mají obecně lépe, tak to musí být i dobrá investice. To znamená, že rostoucí země jako je Čína nebo Indie rovná se Dobrá investice. Pokud si myslíte, že když roste ekonomika a HDP země, tak roste akciový trh, tak řeknu to, co by řekl Mikýř, akorát, že vůbec. A dokonce existuje studie Is Economic Growth Good for Investors z roku 2012, kde um, dospěli autoři k závěru, že neexistuje žádná korelace mezi růstem HDP země a růstem akciového trhu. Dokonce z té studie vyplývá, že dokonce existuje záporná korelace mezi růstem reálného HDP na obyvatele a vlastně reálním růstem akciového trhu. To znamená, že jak se rozpíná ta ekonomika a roste HDP země, tak akciový trh vlastně vynáší méně. A není lepší příklad než ekonomika Číny která opravdu za posledních 40 let udělala obrovský kus, obrovský krok a opravdu patří mezi největší ekonomiky světa. Ale pokud se podíváte a proložíte si ten graf vývojem akciového trhu v Číně, třeba MSCI čína, tak zjistíte, že opravdu ten růst ekonomický se nutně nerovná růstu akciového trhu. V té studii dokonce říkají, a to mi přišlo docela jako zajímavá myšlenka, že jeden z důvodů, proč tomu tak není a proč teda um, neroste uh, akciový nebo hodnota akciového trhu tolik jako v jiných rozvinutých zemích, ve vyspělých zemích, tak je třeba i to, že jak roste ekonomika, tak se zvětšuje počet firm, který si přicházejí pro svůj kapitál na akciové trhy. A to taky znamená, že ten příliv peněz se rozprostře mezi větší množství uh, firem. To znamená, pokud byste začali v zemi, která teda prochází tímhle růstem, tak tam bude třeba 10-15 zemí na kapitálovém trhu a vy do ní dáte peníze, jenomže za 10 let tam těch, těch, těch firm bude třeba 100. To znamená, že ty investice, které do té země plynou, se rozprostírají mezi větší množství firem. Dokonce ve Spojených státech ten růst společností v akciových indexech je podle téhle studie asi 2%, to znamená, každý rok tam je o 2% víc uh, obchodovatelných společností. Zatímco na těch emerging marketech, hlavně teda v Ázii, se tenhle ten skok mění i třeba o 20 až 30% ročně. Faktem je, že podíl emerging trhů, to znamená Číny a Indie především, bude v budoucnu růst na celkové tržní kapitalizaci. Dokonce podle společnosti Goldman Sachs která říká, že podíl Spojených států, který by měl být v roce 2030, asi 35 na celkové tržní kapitalizaci, tak podle nich váha Spojených států amerických klesne dokonce na nějakých 27 do roku 2050, zatímco Čína z dnešních 11 by měla vyrůst až na 15 a velký krok by měla udělat i Indie, která podle Goldmanu by měla narůst do roku 2050 až na 8,3%. Jak to vypadá z výkonností emerging marketů? To je taky zajímavá otázka a kapitola sama o sobě. Pokud byste se podívali například na web Long Term Trends, kde můžete porovnávat výkonnost kapitálových trhů a rozvinutých, nebo ro, rozvinutých trhů, řekněme, a těch emerging marketů, tak uvidíte zajímavé paralely a jedna třeba z věcí, která mě hodně Praštěla do očí byla to, že extrémně záleží na tom, jaký si zvolíte start pro měření daného období. Protože ty emerging markety, ty rozvíjející se trhy, měly historicky velmi zajímavá a produktivní období, kdy opravdu uh, překonali i země, jako jsou Spojené státy uh, nebo zbytek světa, uh, poměrně oparník. A typicky bych mohl vypíchnout období od roku 2000 do roku 2010, a kdy ty emerging markety udělaly asi 18 ročně, zatímco Spojené státy se opravdu plácaly na místě a byla to celkem tragédie. No, ale pak tam jsou období, jako je třeba posledních asi asi 8 let, kdy emerging markety v čele s Čínou opravdu se trápí a ta výkonnost rozhodně není taková, pro kterou by investoři chtěli podstupovat zvýšené riziko. Zajímavé také je, že pokud byste si zvolili šikovně začátek měřeného období, což je něco, za co jsem dal nedávno strašný hate Danielu Gladišovi, který na Twitteru vlastně ukazoval výkonnost svého fondu a velmi šikovně si zvolil jako začátek měřeného období právě ten nejnižší bod v historii svého fondu, to znamená, že poté všechny ty čísla vypadají nádherně a jak jako vynáší a tak dále, ale kdyby si zvolil třeba o půl roku dříve, tak najednou zjistíte, že ta výkonnost je celkem tristní. No a s emerging markety to je velmi podobné. Když si prajete s tou návratností, tak velmi záleží, kde si zvolíte začátek. A třeba příkladem by bylo opravdu to, že byste si jako začátek investice, vlastně první investici, co byste do toho trhu emerging marketu udělali, Zvolili rok 1988. A, a druhý bod počáteční by byl rok 1995. Tak ta anualizovaná výnosnost roku, od roku 1988 byla asi 8% ročně, zatímco od roku 1995 by to bylo 2,6%. Takže opravdu velký, velký rozdíl, protože ty rozvíjející se trhy udělali v tomto období obrovský kus. A dokonce, kdybyste si nanesli na grafy právě tyhle dva indexy, to znamená Emerging Markets a Developed Markets, mezi které patří právě i Spojené státy, tak byste zjistili, že ta um, akumulovaná výnosnost Emerging Marketů je od roku 1988 vyšší než Developed Marketů. Odkaz dám do poznámek, takže si, takže si s tím grafem Můžete sami vyhrát a sledovat, co dělá za rozdíl zahájení nebo ten bod a okamžik, od kterého měříte výkonnost jakéhokoliv indexu. Od roku 2009 to je ale celkem tragédie v rozvíjejících se trhů. Vlastně nejlepší výkonnost za to období od roku 2009 do roku 2023 má Tajvan, následuje Saudská Arábie. Uh, Indie a Indonézie, Česká republika je někde uprostřed, kousek za Maďarskem a vlastně i kousek za průměrem těch uh, rozvíjejících se trhů uh, s skumulovanou návratností asi 145%, a opět podotýkáme to ke konci roku 2023, uh, a úplně na chvostu tohle žebříčku je Řecko, které se uh, byť za poslední tři roky se jedná paradoxně o nejlepší a nejvýkonnější trh, a kdy udělal, tuším, že to bylo asi 80 nebo 90 za tři roky, tak pra pravda je taková, že od roku 2009 se stále snaží vzpamatovat z těch propadů po velké finanční krizi a stále je v záporu asi 90 To znamená, pokud uděláte propad 90 tak musíte udělat sakra velký zisk. Není to 100 je to mnohem více, a abyste se z těch propadů zase vyhrabali. S tím poměrně úzce souvisí i, i korelace. To znamená, jak ty investice spolu v čase korelují, souvisí. Pokud nevíte, co termín korelace znamená, opět vás odkážu na jednu z předchozích epizod podcastu Rozbitého prasátka, kde to rozebírám poměrně detailně. Má to spoustu výhod, především pro investory, kteří chtějí diverzifikovat a chtějí se ochránit před rizikem, ale určitá, určité parametry té korela, korelace. Mají i účinky takové, že můžou znamenat vyšší výnosy. No a korelace mezi emerging markety a developed markety, to znamená mezi těmi rozvíjejícími se a no, rozvinutými, a je poměrně vysoká. Dokonce se v čase zvyšuje. A je zajímavé vidět, že nejvyšší korelace mezi těmi obdobími většinou bývá během recesí. To znamená, je vidět, jak se ty trhy, a rozvinuté a vyspělé a rozvíjející se postupně přiblížují a jsou na sebe čím dál tím víc navázané. A to znamená, kdyby najednou během nějaké finanční krize padala, padaly valuace trhů Spojených států, a tak budou velmi pravděpodobně padat i trhy v jiných trzích. Na druhou stranu ta korelace stále není perfektní a ačkoliv jsou období, kdy se blíží i třeba hodnotám 0,8, 0,9, tak třeba v posledních několika letech to znamená, že ta korelace byla prakticky úplně záporná oproti těm vyspělým kapitálovým trhům. A ty trhy se pak chovaly vlastně úplně opačně. Čím se také často investoři řídí jsou ocenění a valuace pomocí indikátorů. O několika z nich jsem mluvil v minulé epizodě, jde například o indikátor PE, co znamená vlastně valuace price to earnings, která je u rozvíjejících se trhů poměrně nízká. Dokonce na konci února 2024 je ta valuace asi 15, zatímco u celosvětového, celosvětového indexu. Bez těch rozvíjejících se trhů je to asi 22. Spojené státy mají pak hodnotu přes 30. Velmi zajímavý článek, na který vás odkážu v poznámkách u epizody od investora Jean van der Waala, který je právě známý, protože investuje do emerging marketu a pohybuje se v tom prostředí asi 30 let. A tak ten vlastně píše o tom, zda má vůbec smysl používat cyklicky očištěnou ziskovost, to znamená indikátor CAPE, pro předpověď budoucích výnosů kapitálových trhů a v rozvíjejícím se světě. To znamená, on píše, že sice Cape je dobrým dlouhodobým alokačním nástrojem, ale jako časovací nástroj, zejména u rozvíjejících se trhů, to není úplně, uh, úplně dobrý. Ačkoliv to Emerging Markets má ten Cape asi 12, zatímco, zatímco USA asi 32. To znamená, uh, já jsem sice v minulé epizodě říkal, že je to poměrně dobrý prostředek pro předpovídání budoucích návratností, tak on argumentuje, že protože ty emerging markety nejsou tak vyspělé, nejsou tak um, přípustné, nejsou uh, tak dynamické jako ty kapitálové trhy třeba ve Spojených státech, kde se informace šíří opravdu velmi rychle, kde nehrajou uh, takovou roli nějaký asymetrie informací, a vlastně dochází teda k názoru toho, že to není úplně účinná metrika pro předpovídání výkonnosti akcí emerging marketu a dokonce jde tak daleko, že ty emerging markety přirovnává k value akcí, což je přesně jeden z faktorů, který na dlouhodobých datech ukazuje, že value akcie mají nějaké prémium a mají na dlouhých intervalech pravděpodobnost vyšších zisků než trh jako celek. Právě předpovídání vývoje budoucích výnosů u emerging marketů je poměrně velkou výzvou. A dokonce jsem narazil na studii, která se jmenuje Asset Pricing in Emerging Markets, která v podstatě dochází k velmi podobnému závěru jako předchozí investor Fande Valle. A v podstatě říká, že rozvíjející se trhy představují pro současnou teorii oceňování aktiv velkou výzvu. A důvodem, proč se rozvíjející se trhy nepodřizují standardnímu, standardním paradigmatům oceňování aktivit, může být to, že mnohé z těchto trhů nejsou zcela integrovány. A ty problémy, které zmiňují pro to, aby se dali zařadit do té teorie asset pricing modelu, to znamená do té teorie efektivních trhů, a pokud tápete, nevíte, o čem mluvím, opět odkážu vás na starší epizodu, která se jmenuje, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, Moderní teorie portfolia, tak tam o tomhle modelu mluvím poměrně detailně. A vlastně naráží na problémy u emerging marketů, že ta teorie nefunguje perfektně, protože je větší pravděpodobnost v těchto trzích pro nějaký insider trading, pro asymetrii informací, kdy opravdu místní investoři toho ví víc než investoři z jiných zemí. Tak jde o to, že v Spojené státy, kde ta teorie efektivních trhů funguje poměrně dobře, a jsou opravdu extrémně efektivní a ty informace jsou velmi snadno přístupné pro velkou masu lidí. A těch problémů je samozřejmě víc. Můžeme jako ostatně vidět i v českém prostředí, kde prostě stát ovlivňuje cenu největší společnosti obchodované na burze tím, co říká a co vypouští za, za, za slova do médií. To znamená, pokud byste si teď říkali: Chci investovat do kapitálových trhů rozvíjejících se zemí pouze proto, protože se zdají být relativně levné, tak bych řekl: Ještě počkejte, není to tak jednoduché. Problém, který na základě dostupných informací vnímám jako největší, já osobně, je parametr těch rozvíjejících se trhů, který naznačuje, že existuje velký prostor pro nejhorší možný scénář. A ten vychází z ze, ze studie Drivers of Expected Returns in International Markets. A tam se a, autoři té studie zabývají tím, a, co vlastně čekat od těch a, emerging marketů na základě historických dat. A my bychom si asi představili, a, kdybych to měl vysvětlit pomocí nějaký názorní ukázky, tak bych asi řekl: představte si rozložení IQ v populaci, čemu se říká normální rozdělení, kdy očekáváte, že nejmenší procento lidí bude na těch nejvzdálenějších spetrech, to znamená, budou buď mít to IQ extrémně vysoké, nebo naopak extrémně nízké. No a pokud si představíte distribuci zisků emerging marketů, tak to není úplně rovný normální rozložení, ale je to. A šikmé. Ono s tom říká v angličtině negativský unes, dalo by se to česky říct něco jako koeficient šikmosti. A v podstatě to znamená, že a je ta to rozložení těch zisků negativně a šikmé. A v podstatě to říká, že se dočkáte a velmi častých menších zisků, ale občasných obrovských propadů. A v podstatě opakem by bylo třeba a kdybyste sázeli ve sportce, tam byste se do, vlastně dočkali a velmi častých malých ztrát, ale případně a ve velmi, velmi raritních situacích byste se dočkali extrémní, ví, extrémního a vítězství a zisku. A tohle to je vlastně podobný parametr u těch emerging marketů, což je um, způsobeno právě tou nepředpo, vlastně nepředpovídavatelností uh, těch trhů. A protože jsou tam přece jenom země, které nejsou úplně politicky jisté, politicky stabilní jako spousta zemí na západě. A přesně jsme teďka viděli, co se stalo v Rusku, znamená, kdyby Rusko mělo větší podíl na těchto těch kapitálových trzích, tak by to s tím celým indexem zamávalo ještě mnohem, mnohem víc, než se ve skutečnosti stalo. Ale protože ty země nejsou úplně předpovídatelné, tak se občas stane, a tahle ta událost, skoro bych tomu řekl, nějaká černá labuť, alespoň v tom kontextu a těch kapitálových trhů rozvíjejících se zemí. A ten trh a to ovlivní natolik, že to vymaže všechny ty zajímavé, zajímavé zisky z historie, právě proto, že tam jsou třeba zastoupeny země, které nejsou politicky bezpečné a úplně stabilní. Těch rizik u těch rozvíjejících se trhů je samozřejmě víc, a můžou to být nejenom politická rizika, ale i třeba ekonomická rizika, protože vidíme, co se teďka snaží dělat třeba Čína, která se snaží vzpružit svůj kapitálový trh nějakými externími zásahy a pokud jste jako já věříte v nějakou ekonomii a efektivních trhů, a tak víte, že zásahy zvenčí a regulace nikdy nevěští nic dobrýho a ten Dopad, který třeba teďka nevidíme, se časem projeví někde úplně jinde, než to čekáme. No, ale i můžeme se setkat i třeba se situacemi, kde se nějaká, nějaké investice omezí. Zase příklad v Česku, kde vláda zasahuje do, do akcí Česu. Setkali jsme se tady s termínem WinFoltex. Dokonce některé trhy mají regulace na to, kolik procent těch svých aktiv můžou vlastnit zahraniční investoři, takže vidíte, že těch vlivů a v rozvíjejících se trzích je poměrně dost, které mohou oslabovat právě ty výnosy jinak celkem zajímavých a perspektivních kapitálových trhů. Než to povídání ukončím, tak ještě bych chtěl zmínit jednu extrémně zajímavou studii, která se jmenuje Currency devaluation and stock market response and empirical analysis. A je to studie z roku 2009 a ta si všímá ještě jednoho zajímavého fenoménu, a protože při analýze uh, zemí a vlastně výkonů jednotlivých uh, kapitálových trhů od roku 1979, právě do toho roku 2009, uh, tak zjišťovala, jaký vliv má pohyb měn a především, jak se ty emerging markety chovají ve vztahu k dolaru, který v posledních letech opravdu silně silně a rychle posiloval, takže je historicky poměrně silný. A vlastně z té studie vyplývají čtyři takové závěry: že ocenění akciového trhu klesá před a po devalvaci oslabení měny. A ocenění trhu klesá více, pokud je devalvace nebo oslabení větší, nebo pokud se jedná o rozvojovou zemi. To znamená, opravdu ta devalvace. Má poměrně velké negativní dopady právě na rozvojové země. Naopak, u těch, um, u těch rozvinutých už to není tak velký dopad. Um, ocenění akciového trhu klesá více, pokud jsou rezervy těch vlád nižší, než pokud se zhoršil, nebo pokud se zhoršil úvěrový rating země. A ocenění akciového trhu klesá více, pokud reálný směný kurz v předchozích letech devalvoval. Takže. A ty, pohyby, a ty pohyby měn mezi sebou, já vždycky říkám, pro dlouhodobého investora to nemá takový vliv. A to, zda investujete v eurech nebo v dolarech, by na dlouhém měřítku nemělo hrát takovou roli. Ale minimálně to má roli na výkonnost uh, těch kapitálových trhů, především uh, v zemích uh, rozvojových trhů, to znamená emerging marketu. Jaké z toho dělám závěry a myslím si, zda, zda se vyplatí investovat do kapitálových trhů rozvojových zemí? Nevím. Přiznám se, že těch výhod a nevýhod je tam poměrně dost. A také jsem si ještě, ještě nedávno myslel, že pokud investuji do emerging marketů, tak si kupuji vyšší výnosnost, protože podstupuji vyšší riziko. Ale na opravdu dlouhých historických časových intervalech se nezdá, že tohleto tvrzení je pravdivé. To znamená pouze proto, že se třeba v některých obdobích emerging trhů poměrně nařilo, nebo že roste HDP zemí, které ty emerging markety um, reprezentují, tak to ještě neznamená, že tím získáváte nějaké prémium a nějaké uh, lepší výnosy, jenom proto, že postupujete riziko. Navíc, u těch rozvojových trhů existuje poměrně velká šance na opravdu špatné černé scénáře, což se před dvěma lety v případě Ruska opět potvrdilo. A tudíž, byť si můžeme myslet, že už to není možné, tak stále to možné je. Pokud byste se podívali do historie ještě dál, tak zjistíte, že stejné věci se děly v podstatě po druhé světové válce, kdy Japonsko prohrálo, Čína úplně zmrazila svůj akciový trh a samozřejmě tohle jsou všechno jevy, které se propsaly do, dlouhodobých, do dlouhodobých výnosů těch kapitálových trhů. Tak mi připadá upřímně, že čím víc toho vím a čím víc dat analyzuji, tak tím méně jsem si jistý s tím svým rozhodnutím. A taky si myslím, že trošičku na základě tohle průzkumu, a čtení těchto studií, na který jsem narazil, tak možná upravím trošičku své portfolio, ale tuhle tu část si nechám pro předplatitele na platformě Hero, Hero. Trošku mi chybí doba, kdy jsem si prostě řekl: Koupím si jeden index a budu nejspokojenější na Zdar jsem a mám vyřešeno. A, a přiznám se, že když si občas přečtu nějakou knížku, která se mnou opravdu zarezonuje, a udělá na mě velký dojem. A ty data, která tam prezentuje, jsou zkrátka solidní a dávají smysl. Tak občas spekuluji nad tím, jestli tu novou realitu, kterou jsem se třeba dozvěděl a naučil, tak jestli ji budu reflektovat ve vlastním portfoliu. Občas k tomu přistoupím, občas nikoli, ale je krásný pozorovat, jak moc možností, Existuje při alokaci vašich portfolií. Bohužel, ten budget, který na to máme, je jenom jeden, takže se musíme rozhodnout, co pro nás má větší hodnotu a dává to větší smysl. Uh, docházím k názoru, že emerging markets uh, a nadvažování jejich není dlouhodobě výhodná strategie, která by měla získávat nějaké výrazné prémium, výrazný nadvýnos nad zbytkem uh, zbytkem světa. Na druhou stranu, ty kapitálové trhy rozvojových zemí si v portfoliu ponechám a budu se snažit to reflektovat tím, jakou mají ve skutečnosti tržní kapitalizaci. A pokud byste opravdu chtěli mít tohleto zařazený v portfoliích, tak není jednodušší cesta, než si koupit celosvětový index AC2TVI, který právě ty rozvojové trhy zahrnuje. A to znamená, že vy si poměrně jednoduše koupíte celý investovatelný svět a nemusíte vůbec řešit, zda zrovna emerging markets mají nadvýkonnost, či zda se jim nedaří. Prostě tam budete mít a když se ta nadvýkonnost projeví, tak ji budete mít. Ani jsem se bohužel v tomhle vyprávění nedostal k tomu, kolik uh, stojí tyhle ty emerging markets indexy nebo ETFK uh, oproti, oproti normálním. A taky, co mi přišlo ještě zajímavé, je, Vliv danění uvnitř těch fondů, protože ty rozvojové trhy mají asi o procento v průměru vyšší dividendu než trhy rozvinutých zemí. Ale to si nechám asi na jindy, až budu opět mluvit o nějakých daněních a o tom, jak funguje uvnitř danění fondů a vlastně ta distribuce zisků. Tímto tedy ukončím a tuhle epizodu podcastu Rozbitého prasátka. Ta geografická diversifikace je strašně strašně zajímavá a i přes ty všechny věci, které jsem se dozvěděl, si stále myslím, že nejlepší a nejrozumnější přístup pro drtivou většinu investorů je to a nekomplikovat si život a alokovat prostředky do tržně váženého globálního indexu. A díky moc za poslech. Zbytek krátkého povídání ještě najdete na Hero Hero, kde nakouknu do svého portfolia a řeknu, co změním nebo upravím. A pokud je tohle pro vás konec, tak já vám moc moc děkuji za pozornost. Doufám, že se vám podcast líbí. Pokud ano, určitě odebírejte mě na YouTube, na Spotify nebo kdekoliv, kde podcasty posloucháte. A ještě jednou díky. Mějte se krásně a naslyšenou a vlastně teďka už i naviděnou u další epizody podcastu Rozbitého prasátka. Ahoj.